Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou D4 a pouštíme se do třetího cvičení. Toto cvičení zvládáte samostatně. Prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, vypracujte a vrte se. Řešení určitě porovnáme. Tak a už jste zpátky. Zadání znělo, nakresli Edu. Takže vy zde máte nějakého chlapce jménem Eda, ale není Eda jako Eda. Na téhle té stránce Edu máme, tady nahoře. Tenhle náš Eda jede na saních, takže můj Eda bude sedět na sáňkách. Tak, ještě takhle dopředu. Na těch sáňkách on takhle pojede. Takže tohle je můj Eda. Jede i váš Eda na saních? Jestli ano, tak máme stejné řešení. Jestli máte jiného Edu, tak to je také řešení, ale trošku jiné.